Kámo, se nám vypadá nepítá, tam už to máme myslí. Přestaň si dát, nebo ti nás půjdu trošku ten pomeranč. Fuj. Toho nech, vole. Pojď si propáč. Jak to můžeš jíst? Jdi do prdele, nebo se ukážu, že to mám v angličtině. Proč to jíš? Jo. Já to hodně šťávý. Já nejsem namalovaná, pak vypadám jak obludovat, pak musíš ještě malovat, to se zajímá. To si co ještě? Ne. Já čemu se taky moc kolena, ty fakt zajímavý. Ale mě se táhali po ledě, vole, si tu báš, že to bolí. A ti nakopnu kundu. To by se stejně. Diga piče s tou kamerou, ten šalon se beďák. Už mi se tě pomeranžu. Už mi zapel. Vy do prdele, že říkám kurva.